Tak jo, páni a dámy, vítám vás opětovně samozřejmě u Farlightu. Jsou tady novinky, já jsem dostal, já vám to hned zkusím nějak ukázat, tady třeba z minulý season. Na platinu jsem se až dostal. Pak 200 diamantů. Další jsou tady nový úkoly. Teďka jo, tady v eventech. Samozřejmě něco tady zůstalo, jsou tady nový boxy, takže můžeme sbírat zase nových 10 tiketů, já už mám jeden, nějak získal. Pak je sedmidenní, což můžete získat Momo skin. Za 30 dní ještě stále platí, že můžu získat tady ten skin a tohle mě nezajímá, tohle mě taky nebere. Tak, pak ban, to ještě kde je další. No, dobře, já to nebudu nějak zdržovat. Tady za 600 gemů. Máte novou zbraň, jsou tady přepracovány nějaký, jak se to říká, přidány kouzla, nějaký a tak dále. Jdeme otvírat. Mám 200 tiketů. Vy je nejspíš dostanete taky. Uvidíme, co všechno spadne. Nice. Už ani neuvezeš. OK, Momo. Tak já už asi nebudu muset získávat. Možná získám jistě. Že bych získal, kolik stojí vůbec? Myslím 500 je základní, takže teoreticky bych mohl získat Battle Pass. Ale taky nemusím, že jo? To skipnu, ať je to drifu rychlejc. Nice. Aha, já ho nemám. Teď mám 33. Dobře, 30, 50. Už mám snad skoro na Battle Pass. Skoro. Potřebuji nějaký gemy. Diamanty. 60. Tak a otevřu si ještě dva. Pět tisíc. Tisíce. Tak ještě jeden. Jackpack. Tak jo, to by bylo zhruba všechno. Ještě tady někde něco schovaného. Jo, tady. Jsou kapsle, z kterých můžete získat různé věci určitě. No. A to je daily. Abyste věděli, to je nějaký progres. Tady mám neomezeně, budu mít, až se dostanu na nějaký, jo, to mám za 116. level. Ten tím pádem bych eventuálně snad, na 118. bych měl dostat zlatý další tiket. Šipecka. Takže, abyste nezapomněli, je hlasování na webovce. Stačí si tam kliknout, pokud nemáte Mastodon, jedná se o merch ohledně Minecraftu. Je to speciální velká edice, která vzniká, bude vznikat a bude odlišena určitým tématem. Samozřejmě, že to je, jmenuje se to hodně práce, nebo to je práce. A já se s váma prozatím loučím. Můžete se možná těšit i na stream. Teďka ještě budu editovat nějaký videa, takže nějaký shorty uvidíte. A moc krát vám děkuji za 15 odběratelů. Zvládneme spolu ještě tu 15 stovku.
Možná jo, možná ne. Tak jo, budu se na vás těšit, třeba i na nějaký komentáře, hlavně se nezapomeňte projevit. Ještě 6 dnů poběží hlasování, jestli triko nebo mikinu, co přijde první, další na merch do tohohle, do této velké edice. Takže čales.